Nazdar lidi, zdravím vás, jsem Martin Barna, zakladatel Effective Fitness Training. Jsem online coach výživy. Poslouchejte, napadlo mě, jedu zrovna za taťkou na vesnici na návštěvu a napadlo mě natočit mezi tím nějaké video o tom, jak je to vlastně s tím, kolikrát denně musíte jíst. Poslední video o spánku se celkem líbilo, aspoň na Facebooku. Klasicky to má úspěch buď na Facebooku, nebo na Instagram TV, anebo na YouTube, ale nehrozí, aby na všech třech kanálech. To si nestěžuju, jenom se směju. Najdete vždycky ty mé obsahy všude. Jak to je vlastně s tím počtem jídel vlastně denně? Musíme tady rozlišit vlastně dvě kategorie. První kategorie jsou lidé, kteří řeší, kolik mají svalu a vyloženě chcou nabírat svalovou hmotu. Takže pokud jste třeba mladý kluk, který chce mít více svalu, tak pro vás platí, že pravděpodobně plus minus 3 až 4 jídla, pravděpodobně můj názor pouze, moje interpretace, zhruba kolem 3 jídel či porcí těch bílkovin, co máte na den, bude výhodné pro ty svaly. To znamená, že kromě toho, že vy chcete najíst na den nějaké bílkoviny, nějakou vlákninu, celkově nějakou energii, tak chcete mít dostatek bílkovin a to v zhruba 3 až 4 poměrných porcích během dne. Tohle platí pro člověka, který chce nabírat svaly. Bude to pravděpodobně výhodnější, než kdyby například ty bílkoviny, co má na den, já nevím, třeba řekněme, že má, jmenuje se Kuba, má 150 gramů bílkovin mít na den, aby rostl. A cvičí. To je hlavní samozřejmě. No a teďka jsou dvě možnosti. Buď to vezme tak, že si řekne OK, takže já se budu snažit to maximalizovat, vytřískat to co nejvíc a tím pádem si vydělí řekněme třema těch 150 a ví, že mám jít na jedno jídlo zhruba 50 gramů bílkovin. Samozřejmě to jídlo bude větší a bude mít tři větší jídla denně. Ovšem, pokud Kuba, řekněme, já si vymyslím, třeba kvůli jakémukoliv přesvědčení nebo třeba kvůli tomu, jak pracuje a tak dále, nemůže prostě jíst třikrát denně a řekněme, že může jíst třeba dvakrát denně, ráno a večer jenom, vymýšlím si schválně takový extrémní příklad. Super, proč ne? Bude jíst prostě dvakrát denně, akorát chce najíst v každém jídle 75 gramů bílkovin, aby dosáhl té regenerace tak, jak vlastně chce, maximalizovali. Nestane se to, že by se zbořil svět a že by svaly nenabral jenom proto, že nesplnil to, že jedl řekněme ty 3 až 4 jídla denně, že snědl dvě. Hlavní je, aby najedl dost těch bílkovin na den. To znamená, že tady v tomto případě ten člověk určitě má v pohodě i tuhle tu verzi, ale bude o něco efektivnější, když bude jíst ty porce 3, takže se snaží tomu přiblížit, jo? Stejně tak, jak jste si asi všimli z téhle analogie nebo z téhle logiky, neznamená, že přerušované hladovění třeba je špatně, nebo že na tom nemůžete nabrat svaly. Určitě můžete. Otázkou je, ne jenom zda to funguje, ale zda je to optimální. Alespoň já takové otázky kladu sám sobě vždycky jako coach. To znamená, že to, že vám třeba to přerušované hladovění bude fungovat, neznamená, že bude ve srovnání s tím, když byste měli ty 3 porce bílkovin na den, stejně účinné. Nebude. Bude méně účinné. Pro svaly prostě bude. Tohle už víme ze studií a z toho, co jsme si jakoby řekli. To ale zase neznamená to, že váš kamarád, který jede přerušované hladovění, nemůže mít víc svalu než vy, kteří jíte 3krát denně. To je prostě o tom, kolik máte nacvičeno, genetika, způsob tréninku, jak celkově jíte, kolik máte celkových bílkovin. Takže zase příklad. Vy budete mít sice 3 porce bílkovin denně, ale najíte jenom 100 gramů a kamarád, který jede přerušované hladovění, najíte 150. No tak tam to přebíjí to, že prostě najedl na den dost bílkovin. Jo, to je prostě zásadní, tam je nějaká ta hierarchie a nejdříve je prostě průměrně na týden najíst ten objem bílkovin, potom na den ideálně a potom to rozdělovat do těch porcí. To znamená, to máme ty z vás, kteří jsou fitkaři. Chtěl bych upozornit, že všichni, včetně žen, zvlášť když hubnete, zvlášť když potřebujete zhubnout hodně tuku, byste měli řešit svaly. To znamená, že neříkám, že musíte mít jako kulturisti tu stravu, ale to, jestli máte více nebo méně svalu, pro vás prostě je rozdíl a bude to hrát roli. Hlavně v udržitelnosti a z hlediska třeba jojo efektu po dietě. Protože tam je zásadní problém s tím, že ti lidi jojo dietáři, tím, jak mají přístup vlastně k tomu hubnutí, jaký mají přístup, neexistuje, aby cvičili ve fitku, nedej bože, aby jsme posilovali, to je přece jenom pro chlapy, protože často to jsou ženy. Chyba první, nejúčinnější věc na hubnutí je fitness a dostatek bílkovin, prostě je. A další věc, co dělají ti lidi, většinou jdou jenom aerobky a nejí. A když nejí, tak nejí ani ty bílkoviny. Takže nejenom, že oni jí málo energie, takže to tělo jakoby dusí v vozovkách, v tom smyslu, že jste mnohem víc unavení a mnohem víc hladoví, ale oni dokonce nenají ani ty bílkoviny, to znamená ty základní nutné regenerační složky pro to, abyste to tělo prostě potřebuje. Nemáte jenom svaly, máte i orgány, máte pleť, máte vlasy, nehty, holky, máte prostě všechny tyhle ty věci. A když nejíte dost bílkovin, tak kde toto tělo
ubere, řekněme, protože si musí rozkládat svoje, no, na těch koncových částech, takže ty potom to bude ta pleť, ty vlasy, nechty a tak dále nebudou OK, protože prostě nejste ochotné najíst dost bílkovin. Samozřejmě další věc souvisí to s celým tělem, orgány, všechno prostě. Když dáte dost bílkovin, jste sytější, regenerujete více, cítíte se lépe a udržíte víc svalu, takže budete lépe hubnout, budete udržitelnější a nebudete hladový a prostě režimu přežití vlastně, já nevím, většinu prostě to je doby. Takže prostě i ty vztahy doma nebo v práci budou prostě pravděpodobně lepší. Nebo minimálně bude ta dieta nebo to hubnutí příjemnější. To znamená, pro vás je toto fakt zásadní, řešte to. A teď dodám na závěr tedy, to už bude stručnější, pokud ovšem vaším cílem je pouze zhubnout a neřešíte to fitness a ty svaly, tím myslím, že jste dáma, která třeba ano, bude mít třeba řekněme cvičit, bude jíst ty bílkoviny, ale není vaše priorita, já nevím, mít nabitiny na soutěž, nebo mít co nejlepší zadek a tak dále, ale je to jenom, chci prostě zhubnout a vypadat líp, ale zas to tak nehrotím, prostě mám svůj život a to fitness mě zas tak nebere, tak potom je priorita najíst dostatek bílkovin na den. Když najíte dostatek bílkovin na den, pak si ty jídla můžete rozložit relativně, jak chcete. Myšleno, že pokud máte dost těch bílkovin, myslím samozřejmě i vlákniny, a máte správně nastavené ty kalorie nebo tu energii, no tak potom, jestli to najíte v 6 jídlech dnech, v 40 jídlech dnech nebo v jednom jídle dne, je to relativně jedno a stejně budete nebo nebudete hubnout. Když hubnout nebudete, není to tím, že jste si to rozdělili do 6 jídel a tím jste udělali nějakou chybu a zkazili si to, ani tím, že jíte třeba jedno jídlo. Tady v tomhle případě, když se to stane, tak je to prostě proto, že máte špatně nastavený příjem versus výdej energie. To znamená, buď to se málo hýbete, nebo příliš mnoho kalorií jíte a proto nehubnete. A tohle je to, co je potřeba upravit a pak to začne fungovat a zase nehledě na to, kolik těch jídel denně budete mít. Chci tedy říct, jak volit ten počet jídel. Vždycky zásadně u klientů říkám, dělej to, co je pro tebe udržitelné. Ne pro tvoji kamarádku, ne pro nějakého herce na YouTube, který prostě tam sdílí svoji dietu, jak se připravoval na nějaký film. Pro tebe konkrétně, co je nejdůležitější, jaký máš řád dne a co je pro tebe příjemné, kolik jídel denně chceš jíst. To si nastav, takhle se uč jíst, tohle bude pro tebe udržitelné a kolem toho toč ty návyky, stavěj si ty jídla a uč se mít prostě v těch jídlech hodně bílkovin, vlákniny a snaž se přidat pohyb. Tohle je moje odpověď. To znamená, je to prostě individuální, nečekejte ode mě odpovědi lidí typu tohle je nejlepší, tohle je nejhorší. Většina lidí, co vám řekne, že tohle je nejlepší, tohle je nejhorší, tak neví, o čem mluví, protože nechápou kontext. Vždycky je to o tom, co konkrétně je váš případ. Takže zase další věc, když se mě přijde za mnou někdo a zeptá se mě na nějaký dotaz, já potřebuji vidět kontext. Takže Marťo, co si myslíš o kreatinu? Co mám na to odpovědět? Je to prostě suplement, který je funkční, ale to, jestli zrovna tobě Kubo nebo tobě Hanko ho doporučíme, jestli má smysl, záleží na spoustě dalších věcí. Jo, takže já prostě potřebuju vědět ty informace kolem, ten kontext a potom vám teprve můžu smysluplně poradit. Když mi ho nenapíšete, nečekejte konkrétní odpověď. A zase ta odpověď, co napíšu vám, může být úplně jiná, než co napíšu třeba vašemu příteli, když mi napíše holka a pak její přítel. Protože prostě každý je jiný, každý má jiné cíle, každý má jiné to nadání a prostě dělá jiné věci. Jo, takže to si prosím vás zapamatujte, to je velmi důležité. Ještě na závěr, co mě napadlo, výpočet bílkovin na den. Snažte se alespoň 1,6 gramů bílkovin na den na každé kilo tělesné hmotnosti, bez tuku. Myslím lean body mass, to znamená, řeknu příklad, máte třeba, myslíte si, že máte zhruba 20% tělesného tuku, super. To znamená, že vaše celková tělesná váha krát 0,8, protože těch 20% odečteme. To je ta tělesná váha, kterou potom vynásobíte 1,6 a to je to, co bych doporučil i běžcům, i rekreačním sportovcům, i celkově lidem, snažit se na tohle mířit a učit se tohle jíst. Více neuškodí, může to být dokonce benefit pro hlavně ty cvičící a hlavně pro ty, kteří potřebují z nějakého důvodu větší pocit sytosti. No a méně bych nedoporučil už jenom proto, že to ve většině případech není tak výhodné, jako mít aspoň těch, řekněme, 1,6 gramů. OK? Pokud máte nějaké dotazy, napište mi. Když mi nenapíšete, tak buď něco dál vymyslím, nebo prostě dál točit nebudu. Mějte se, be effective.